Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honzas Collection. A v dnešním videu se podíváme na Porsche Racing Collection číslo 13, ve kterém najdeme Porsche 356 z roku 1951. A potom se mrkneme ještě na číslo 14, ve kterém najdeme Porsche 962C z roku 1986. Nicméně, jak vidíte teďka před sebou, tak máme tady dneska rovnou tři modely. A tři modely tady jsou ne z toho důvodu, že by to začaly posílat po třech, to ještě e, asi přijde, ale protože já jsem tady minule mluvil o tom, že reklamuju ten dvanáctý díl, protože se mi nelíbila celá tady ta okousaná a poškrábaná škaredá zadní část primárně, takže jsem to reklamoval a oni mi poslali v tom aktuálním balíčku rovnou s těma dvěma novýma modelama i ten e, reklamovaný model, Eh, takže na ten se podíváme nejdříve a proběhneme to velmi rychle, jenom aby jsme, si, eh, nebo aby jsme se ubezpečili v tom, že tentokrát je to doufejme všechno už v pořádku. Eh, takže eh, zkušenost se sendem v tomhle směru zatím dobrá, nechci je přechválit, aby se mi to nevymstilo v budoucnu, ale zatím si nemám vlastně na co stěžovat a jsem úplně komfortní s tím, že to posílají rovnou v balíčku, který jako přijde následovně a že to neposílají zvlášť tak, jako to dělá De Agostini. Nijak extra mi na tom nezáleží, jestli to bude tak nebo tak, ale asi je možná i lepší, že to dělají takhle naraz, protože pro mě to potom znamená méně chození na poštu nebo do nějakých alzaboxů a podobně, takže v tomhle směru je to asi ta lepší varianta. E, tak a teďka mrkneme na to, jestli se to vydařilo po všech směrech. Rozhodně je to teda lepší v téhle zadní části. Jo, tady můžete rovnou vidět, že opravdu jako měl jsem špatný kus a nebylo to u všech, protože na, ten, na tom novém modelu je všechno v pořádku. Zapomněl jsem říct v úvodu, že celá tahle ta kolekce je od společnosti Centauria s modelama v 1.43, ale to už určitě velmi dobře víte. Když se podíváme takhle zezadu, zadu, jo, tak tady to jde hezky vidět. Jsou tady nějaké takové drobné jakože ještě fleky od těch barev, ale myslím si, že to v zásadě by tam asi i být mělo, že to není vyloženě něco, co by jsme mohli brát jako chybu. Jo, a když se podíváme na to takhle tak z boku a prohlídneme si to, tak mně přijde, že na tom novém modelu je to v zásadě v pohodě, všechno, že to je lepší. Akorát se podívejte, že ten model tentokrát má ty kola vlastně níž, jo? že on je posazený o něco výš než ta předchozí verze, protože tady máte daleko větší mezeru mezi těma kolama a mezi těmi podběhy, než v tom předchozím případě, kde to máte vyloženě takové jakoby namáčkle na tom. Jestli to brát jako chybu, no nevím. Nevím, no, jako ta namáčklejší verze mi přijde, že je asi jako věrnější, asi to vypadá i lépe. Ale nevadí mi to nějak extra, jo, není, není to asi úplně vyloženě, proč bych to třeba chtěl potom jako znovu, ještě případně do třetíce reklamovat, to asi ne. Tady ze zepředu mi přijde, že taky jako nevidím nic, co bych jako, s čím bych měl nějaký zásadní problém. Tady tyhle ty blinkry jsou takové trošku podivnější, jo? ale oni i na té původní verzi vypadají trochu divně. Tady vidíte, že tu mám nějaký jakoby oranžový cosi navíc. Jo? T e zatímco u té starší verze to nemám. A zase jednou na tom můžete vidět, že prostě Centauria opravdu v tomhle tom směru je to prostě taková trošku loterie. Ty modely někdy jsou povedené opravdu hodně, ale vidíte, že fakt by ty rozdíly kus od kusu můžou být mnohdy vyloženě jako do, do, očí křičící. Tohle to možná není ten úplně nejlepší příklad, protože byly tady i větší, když si vzpomenete na, na starší recenze, ale jako rozdíly tam jsou každopádně, takže ano, rozhodně dává smysl prostě, když třeba jdete do trafiky, tak si ten model pořádně prohlédnout ze všech stran, jestli tam náhodou nejsou nějaké zásadní chyby, které by vám vadily, jako třeba já jsem měl tady v tomhletom případě. Takže já bych tohleto bral za hotové, myslím si, že to stačí takhle pro ten úvod a myslím si, že stejně tak jako můžu být úplně velmi komfortní a spokojen s tím Novým modelem, takže reklamace za mě teda v tom případě proběhla úspěšně. Není třeba platit cokoliv navíc, není třeba posílat ten starý model zpátky nebo něco, jo? protože častokrát se na to lidi ptají, jestli to musí někam posílat. Ten, co se nepovedl, tak ne, nemusí, ten si můžete nechat a je to úplně v pohodě. Takže jo, já si myslím, že tohle je ta povedenější verze, že takhle tak to mělo vypadat původně a my se tím pádem můžeme posunout v rámci tohohle videa dál a podívat se na kousky, které zase jednou si myslím, že spousta z vás už v tuhletu chvíli má doma. Opět platí, že mi poslali tyhle ty modely vlastně těsně před tím, než tady to 14. číslo přišlo do trafik. Takže vypadá to, že to bude asi trend. Uvidíme. Zatím dvakrát se to takhle tak potvrdilo, takže pravděpodobně to tak bude i do budoucna. Takže my se teďka podíváme na to, jak se podařily tady tyhle ty dva modely, a začneme samozřejmě s tím nižším číslem, ze třináctkou. A to je za mě spíše nešťastná třináctka, protože, jak jsem tady o tom mluvil už dříve, tak tohle je model, který. Já sice vím, že spoustě lidem udělá radost, že spousta lidí má ráda tyhle vyloženě staré modely a tak, ale. Já když jsem se díval na ten původní seznam modelů, které v téhle kolekci budou, tak tohle vím, si pamatuju přesně, že tohle byl ten model, u kterého jsem si říkal, tak tenhle ten vůbec nemusím mít, a respektive na ten se těším nejméně, asi úplně ze všech, které v téhle kolekci budou. Takže je to z mého úhlu pohledu takový možná trošku otloukánek, ale vím, že spousta z vás má tenhle ten model ráda, takže já nechci vám zbytečně tady šlapat po kytičkách zase a e, pojďme se teda na něj podívat v trošku větším detailu a zjistíme, jaký je jeho příběh, rozbalíme si ho samozřejmě, srovnáme tu kvalitu a e, uvidíme, jak se to osvědčí. E, já můžu akorát říct, že za tu dobu, než mi tenhle ten model přišel domů, tak e, jsem opět v trafikách koukal, jak se povedl, a přišlo mi, že v tomhle případě ty modely ve směs byly všechny jako poměrně dost povedené. Na jednu stranu, protože na tom není zase tolik co zkazit, nemáte tady tolik těch polepů a tak. Ale v každém případě viděl jsem těch modelů třeba sedm a prohlížel jsem si je velmi jako zblízka a poměrně dlouho. Abych tam našel nějaké případné chyby a přišlo mi, že tam jako moc nejsou. Takže to mě naplňuje mírným optimismem a věřím, že snad teda ten mobil zaujme tou kvalitou a, a že bude povedený. Tak pojďme se mrknout teďka na ten časopis. Ještě jsem ale zapomněl zmínit jednu věc, kterou už mám v plánu tady říct ve videích už asi po čtvrté a po každé na to zapomenu, když natáčím. Takže teďka konečně, když jsem si to uvědomil, tak chci tady říct jeden velký, ale fakt jakože obrovský zápor celé téhle kolekce od Centaurie, který mi velmi nevyhovuje. Nejsem si jistý, jestli je možné s tím do budoucna něco udělat. Předpokládám, že asi spíš ne. Ale štve mě to naprosto neskutečně. A a to je věc, která souvisí s tím, že na rozdíl od Deagostýny, které v tomto směru to má zařízené lépe, ať už v rámci kolekce rychle a zběsile nebo těch vlastně vozů zrelí, tak tady platí, že ty krabičky, ty vitrínky na sebe nemůžete takhle naskládat nahoru. Protože oni jsou prostě udělané blbě. Je to jiná forma, než jakou máte třeba právě u té Rally kolekce, takže oni nejsou vzájemně kompatibilní a vy tím pádem pokud jste jako já a bojujete s místem, a proto je to pro mě velký problém, tak častokrát jako jste nuceni mít ty modely naskládané takhle tak na sobě. Já to takhle tak mám taky ve své knihovně, však můžete kouknout na Collection Tour Update, jak to tam vypadá. A tím, že vlastně oni nejsou kompatibilní, ať už vzájemně mezi sebou ty modely Centauria, tak zároveň nejsou kompatibilní ani s těma krabičkama od Deagosti tak to v praxi znamená, že vy vlastně pokud chcete tu kolekci nějak jako na sebe naskládávat, tak vždycky musíte mít třeba v mém případě konkrétně tři modely od Diagostiny na sobě takhle naskládané, jo, třeba tady rychle a takhle tak naskládám a potom úplně nahoru můžu vložit ještě jeden model Porsche. Jo, ale tím to končí, protože na něj už nic nejde dát. A nemůžete tam dát ani třeba modely od, nebo modely z kaleidoskopů škodovek, protože i ten jejich podstavec, který je udělaný, přestože oni nemají krabičku, nemají tu vitrínku, tak ten podstavec, který je pod těma škodovkama, tak taky vám z toho sklouzne a spadne dolů a nedá se to tím pádem tam jako zacvaknout na napevno. Zatímco když na sebe naskládáváte třeba právě rychle a zběsile nebo ty relívozy, tak tam je to relativně v pohodě. Nedrží to úplně nějak mega bezpečně, ale je to dostačující a dá se s tím fungovat. Zatímco u toho Porsche to prostě nejde a mě to neskutečně rozčiluje, protože díky tomu daleko více bojuju s místem a už teďka vlastně nevím moc, jak to do budoucna budu řešit, protože nejsem schopný si tím pádem dát celou tu kolekci pokupě. Musím vždycky skládat ty modely tak, aby byly vlastně vždycky jako až úplně nahoře v rámci té jedné poličky a na ně už nemůžu nic dalšího dát a, a stejně tak je nemůžu tak úplně jednoduše na něco přitápnout ideálně na sebe. Jo? Takže je to prostě naprosto pitomé, jo, vidíte, že takhle tak to teďka jako drží, jo, ale je to velmi, e, velmi náchylné k tomu, aby vám to přepadlo, jo, a prostě vůbec to není jako zabezpečené a není to vůbec připravené na to, abyste je takhle tak na sebe skládali, což mě neskutečně štve. A mm, dlouhodobě s tím bojuju a říkal jsem si, že by bylo fajn, aby to tady zaznělo, protože určitě v tom nejsem sám. A jestli máte na to nějaký tip, co by mohlo pomoct, tak jsem s tím. Jasně, určitě jako dá se to řešit třeba tím, že si pořídíte vyloženě nějakou velkou skříň, nějakou velkou vitrínu dvoumetrovou, do které to budete dávat a máte to vyřešené. Ale mrkněte se teda na ten Collection Tour Update, abyste viděli, jaký já mám doma setup a jak ta moje sbírka tady vypadá a jak je uklizená. A potom jako budu velmi rád, jestli dokážete mi tady přispět s nějakým dobrým nápadem, jak by se to dalo vyřešit, protože představa toho, že tam bude dalších prostě já nevím 40-50 modelů od Porsche, které někam budu muset prostě vložit, no vůbec nevím, co s tím teďka jako a, a budu to muset do budoucna nějakým způsobem vyřešit. Tak, to je jenom taková odbočka. Teďka už pojďme k tomu časopisu, ve kterém, kromě jiného, se můžete podívat na to, co nás čeká příště. A tady tohleto 15. číslo je typ modelu, který si myslím, že by mohl být poměrně fajn, ale zároveň je to do určité míry tak trošku recyklace. A. Taky si říkám, že je to takový ten typ modelu, který je jako neurazí, nenatchne a mm, asi bych ho úplně vyloženě nemusel mít za každou cenu. Jo, Je to jeden z těch modelů, který eh, bych asi doma mít nemusel, kdybych nezbíral tu kolekci komplet ale uvidíme, nechám se rád překvapit, na druhou stranu zase je tady moje oblíbená červeno-černá kombinace barev, takže to zase se mi na tom líbí, plus ty přidavné světla tady, takže jsem docela zvědavý, jak to dopadne, nechci soudit dne před večerem, tak si na to počkáme a uvidíme. No a co se týče toho našeho dnešního modelu, tak ten příběh jeho je poměrně jednoznačný a jednoduchý a v tomto případě i poměrně dobře sepsaný a celé to je v podstatě o tom, že tahle ta varianta Porsche, která debitovala na Le Mans v roce 51. Tak ve své třídě získala hned dvě po sobě jdoucí vítězství. Což není tak úplně jednoduché to tady rozebrat. Nicméně ten background kolem toho je takový, že když skončila druhá světová válka, tak v období 1949 až 51 přišli noví výrobci a v Le Mans debitovalo Ferrari, debitoval tam Jaguar a právě v roce 51 se k ním připojilo i Porsche, které skonstruovalo tenhle ten vůz právě pod vedením originálního zakladatele Ferdinanda Porscheho. A to byl člověk, který kromě jiného přišel s Volkswagenem Brouk a tam došlo k tomu, že ten model měl předělaný motor vlastně z té přední části spíše dozadu a stejně tak to udělali právě i u téhle 356. A tenhle ten model, to, co je na něm jako nejdůležitější a proč se zapsal do historie a proč ho tady v té kolekci máme, tak je, že to je oficiálně první sportovní model od Porsche, kdy vlastně je to můžeme dneska říct vlastně takové, takový ten jako origin toho Porsche závodění. Je to model, se kterým to všechno začalo, ta historie, a který tady tím pádem nemůže chybět zároveň je asi teda na snadě, že z největší pravděpodobností žádné starší auto, než je právě tohleto z roku 1951, v téhle kolekci nedostaneme a dává to samozřejmě smysl, takže pokud třeba si budete chtít stavět ty modely vedle sebe ve sbírce chronologicky, tak tohle je ten model, kterým byste měli teda samozřejmě logicky začínat. A tím prvním oficiálním závodem pro něj tedy byl 24 hodinovka Le Mans roku 51, kde získalo to auto vítězství v kategorii 1,1 litrů a zahájilo tím šňůru svých úspěchů. Když vlastně se dostalo do toho Le Mans Porsche, tak to byl vlastně jejich oficiální vstup této značky do světa závodních utkání a ten příběh je v podstatě takový, že oni začali teprve tři roky předtím, udělali nějakých pár desítek aut a zkoušeli prostě, co se podaří. Byli tam různí soukromí investoři, jako byl Herbert Kaes, Robert Mayer, Peter Max Miller a Max Hoffman. Akorát tady je asi jediný takový větší překlep tohohle časopisu, kdy tady máte E. Max Hoffman místo předpokládám A, které tam asi mělo být původně. A e, ti tehda v provizorní dílně v rakouském Gmundu e, ještě před návratem zpátky do Stuttgartu e, se Rozhodli začít pracovat na autě, které by se mohlo právě zúčastnit Leman, a zde v Gmundu připravili tři vozy s dalšími vylepšeními a, a odlehčením, přičemž dva z nich poslali do Francie, kde právě byly zařazené do té třídy do 1,1 litru se startovními čísly 46 až 47. Číslo 47 však se ukázalo být smolným, protože tady ta posádka ve složení Robert Brunet a Rudolf Saur, Sauerwein měla smůlu, protože během tréninkových jízd to auto mělo nehodu, kterého vyřadilo z provozu. Zároveň Rudolf Sauerwein utrpěl vážné zranění nohy a tím pádem se nemohl zúčastnit toho závodu. Tudíž všechny naděje se upínaly k vozu s číslem 46, ve kterém byla posádka Auguste Veuliet a Edmond Mouche. Mouche? Muž, nevím, asi předpokládám muž, aby to trošku znělo francouzsky. A to byli vlastně jezdci, kteří dosáhli s tímhletím modelem na první historický úspěch značky Porsche na Le Mans. A vlastně za volantem modelu SL dosáhl následně Veuliet i dalších úspěchů, včetně vítězství na Cupé du Salon 1951 a nebo na vítězství při Circuit International de Vitesse v Bordeaux roku 1952 ten Edmond muž, tak pro něj bylo dvojnásobné vítězství na Le Mans, zároveň vrcholem jeho kariéry. Do níž patří také dvě vítězství ve třídě čtyřlitrových vozů na 24 hodin spa v letech 48 a 49. A taky ještě druhé místo na Rally Monte Carlo, rovněž v roce 1949. No tak uvidíme, jestli se objeví i v Rally kolekci. No, a co se teda týče e, toho, jak ten závod potom probíhal, tak. E... V rámci toho závodu 22. června roku 1951 se vůz s číslem 46 hned po startu trochu potrápil, ale potom nasadil solidní tempo a závod úspěšně dokončil. Umístili se to, vlastně ten jezdec a spolujezdec na 20. místě z 210 koli na kontě a na tu druhou posádku vlastně, která jela ve voze DB Sport a ve které seděl René Bonnet a Elie Bajol zaostali za 4 kola nicméně dvojice Veuliet a muž se rozhodla si to zopakovat i v roce 1952 opět s vozem SL a své celkové umístění vylepšila, kdy se jí podařilo dostat se na 11. místo a po úspěchu ve své třídě v roce 51 se počet účastí na sportovních soutěžích modelu 356 zvýšil. Hodně dobře si vedl vítězný vůz z Lemán roku 51 s jezdcem Johnem von Neumannem a ten se v roce 1952 potom ještě zúčastnil mnoha amerických závodů a zvítězil v Tory Pines a v Madera Airport a potom taky v tom stejném roce Porsche 356 SL-ko opět řízené Velietem triumfovalo i na okruhu v Bordeaux. V následujícím roce se ten jezdec pokusil o Hetrick a představil se na Le Mans společně s Němcem Millerem, nicméně museli odstoupit kvůli problémům s motorem. To samé se stalo i druhému Porsche 356, které mělo obsazení Gonzague Olivier a Eugene Martin. Potom se ještě můžete podívat tady na uh, typ 64, uh, což je velice zajímavé auto. Uh, podívejte se hlavně na tu fotku, jo? To je, to, je, něco neskutečného. Nevím proč, ale připomíná mi to trochu šmouly. A <laughs> uh, tenhle ten typ je v podstatě předzvěst toho závodního Porsche. Uh, je to aerodynamické kupe vycházející uh, z typu 60 a uh, je to vlastně vůz, který byl vyrobený v letech 1938 až 1939 ve třech exemplářích. V roce 1939 se narodila moje babička, takže wow, tohle je hodně, hodně staré auto. Tady potom ještě v téhle části se dozvíte něco málo o tom, jak probíhal vývoj toho vozu a mluví tady právě primárně o tom, jak se snažili to auto odlehčit, kolik společných komponentů to mělo s, Volksna s Volkswagenem Broukem a že tam byl vlastně zdvihový objem snížen z 1131 cm krychlových, který byl v tom Volkswagenu na pouhých 1086 cm krychlových. Opět tady je zase překlep, je tady nějaké C navíc a e, seriová verze modelu 356 měla výkon 40 koní oproti 25 koním u Brouka zatímco závodní verze s označením SL což znamená Sport Light e, jakoby lehká sportovní verze e, tak tam se podařilo e, díky úpravám na vačkách, sání a karburátoru navýšit výkon na 46 koní e, celková hmotnost tohle auta byla 635 kg a maximální rychlost byla nějakých 160 km v hodině. Když se podíváte tady na tu další stránku, tak tady už píšou 162 km v hodině, takže zase nevíme, čemu přesně teda věřit. Zrychlení se tady dokonce ani neuvádí, takže to se bohužel nedozvíme, ale tahle fotka, tak tam mi přijde velmi pěkná, je tady spousta aut, které už známe, ale zároveň některé z nich ještě tak úplně ne a můžeme se na ně možná i těšit někdy v budoucnu. Mě třeba velmi zajímá tady tohleto. To bych tady rád viděl. Tak nevím, jestli ho tady budeme mít. Nemám teďka v hlavě kompletní seznam, ale je to jeden z modelů, který bych si tady rozbalil jednoho dne docela rád. Teďka se už ale můžeme podívat na tu rozbalovačku. Tak pojďme na to. To je tohle za špínu zase. No, je to jenom špína, dobře. Pořád si říkám, čím to je, že prostě někdy ty auta jsou takhle špinavé zbytečně. Kde oni to přesně jako balí a kdo to všechno drží v rukou, než to jde do toho finálního obalu. No. Jako musím uznat, že to má něco do sebe. To zase jako jo. Jedna očividná chyba, která rovnou mě tady praštila do očí, je tohleto sklíčko, kdy si můžete všimnout, že je tam poměrně velká mezera a není to úplně přímo dolepené k těm dveřím dole, tak jak bych očekával a zároveň tak, jak je to i na té druhé straně. Takže to je takové, jako že to a možná se na tím člověk trošku zarazí. Když ale půjdeme postupně po tom autě, tak při pohledu na tu čelní masku, tak v prvé řadě já jsem strašně rád za to, že tady nechali udělat ty kožené pásky, které drží tu kapotu a že je udělali vlastně v té hnědé barvě, tak jak by měly reálně vypadat, protože to je přesně věc, o které my se tady častokrát bavíme, kdy například v případě De Agostini, tam, že jo, teďka jsme řešili nedávno u té Tatrovky, že tam je žebřík červený místo toho, aby byl hnědý a tak. A tohle to je přesně věc, u které bych čekal, že se na to vykašlou, ale ne. Oni tady udělali nejenom barevně to správně, ale zároveň tam je vidět i ta přeska na tom pásku, jo, takovýhle detail, což mi přijde úplně super. Jinak obecně ty přední světla, no vlastně všechny, mi přijdou, že jsou udělané poměrně dost fajn. Není tam žádné, které by nějak jako koukalo do strán, nebo kde bych prostě viděl cokoliv, co by bylo nějak špatné, nebo že by to třeba nebylo správně rovně nalepené a podobně. Takže v tomto směru, jako všechna čest, je to udělané fakt dobře. Uh, a je tady hezky vidět na tom autě, jak je symetrické. Vlastně, kdybyste ho takhle rozřezali v půl, tak uh, vidíte, jak by vám to vlastně pěkně ty poloviny lícovaly. Což je fajn. Když se podíváme takhle po stranách, no není tady moc co komentovat uh, nad rámec tady těchto zakrytých kol což je přece jenom takové specifikum tohohle konkrétního modelu a Jinak je ale prostě vyloženě čistě takhle stříbrný bez jakýchkoliv reklam a tak, což spoustu lidí natchne, ale jak dobře víte, tak já naopak jsem vždycky rád, když na tom autě se něco děje a mám tam čeho se chytit a co komentovat a případně i co hodnotit v případě, že třeba ty polepy se úplně nepodaří. Tady teda nemám moc o čem mluvit upřímně řečeno, ale ta jednoduchost jako má taky něco do sebe, jo? je to docela výjimka v tomhletom směru a poměrně se mi to líbí. Ovšem ten interiér, to si myslím, že je jako jeden z velkých highlightů tohohle modelu. A pojďte se na to podívat trošku více do detailu, protože tady to můžete možná vidět trošku už skrz, protože tady páčka, kterou vlastně zvedáte anebo sundáváte boční okno, stejně tak jako Vlastně to madlo, díky kterému otevíráte dveře, tak ty jsou udělané zvlášť separátně ve stříbrné, zatímco zbytek vnitřku dveří je udělaný v černé barvě, což je jako naprostá bomba. To si nejsem jistý, jestli jsem vůbec někdy viděl na modelech v tomhle měřítku udělaný takovýhle detail. To je fakt jakože naprostá pecka. A když se podíváme do toho interiéru, tak máme tady tříramený volant, který je obecně černý, ale má tam i taky nějaké stříbrné prvky. Můžete tady vidět i, že každé to sedadlo je udělané dost jinak, protože zatímco to sedadlo řidiče je takové, že má jako víc takové, řekněme, boční vedení tak v případě toho spolujezce je to spíš taková ta klasická jako pohodlná, rovná sedačka na které se rozvalíte což mi přijde docela zajímavé a potom zároveň ještě ta přístrojová deska, tak tam je krásně vidět, že tam udělali detail tachometrů jsou tam dokonce i nějaké číslička na tom je tam celkově nějaká nálepka více barevná a vnitřek toho té přístrojové desky nebo obecně ta deska jako taková, tak je udělána ve stříbrné barvě. Můžete tam vidět i řadící páku a vzadu tady potom je ještě taková řekněme rezervní sedačka spíš asi pro děti v případě, že by v tom nějaké někdy měli jet. No a já myslím, že ten interiér je úplně super. Škoda, že tady nemáme teďka žádnou fotku, kde bychom si ho přímo ukázali, Uh, ale jako je to velice velice pěkně zpracované, to jsem fakt jako nečekal, že to bude vypadat až tak dobře a no možná by se tomu dalo vytknout, že ten volant je černý, uh, protože tady můžete vidět, že je spíš bílý uh, na té fotce, ale jinak to prostě funguje, no to v, v tomhletom směru jako super práce. Um, a jedna věc ale mě tady úplně jako hlavu nebere, nebo je taková trošku podivnější, nebo možná dvě věci. Jo, jednak tady díky těm černobílým fotkám to není tolik vidět, ale když se podíváte sem na, na tenhle ten render někde z Photoshopu, tak tady je vidět, že tyhle ty přední světla by měly být zároveň ještě žluté, jo, což je vidět i tady na téhle fotce z nějakého autosalonu nebo z muzea. Takže to by se tomu modelu dalo vyčíst, tím pádem zase to teda úplně stoprocentně vydařené není. To je trošku škoda. Hmm. To je škoda, že to se nepovedlo. A ještě jsem chtěl mluvit o stěračích, protože to mě zaujalo už, když jsem to prvně rozbalil a říkal jsem si, to je takové zvláštní trošku ale ty stěrače jsou takové, že se to jako dá brát jako chyba a zároveň úplně ne, protože ono obecně na těch fotkách, které tady jsou, tak ty stěrače nejsou zas tak moc dobře vidět, ale tam, kde poměrně dobře vidět jsou, tak to je třeba tahle ta fotka, kde vidíte, že oni opravdu jsou udělané tak, že každý směřuje jakoby na, na opačnou stranu, že nejsou takové jako synchronizované, že jak to známe dne, dneska, ale je to tak, že vlastně oni jdou cik cikcak takhle proti sobě. A zároveň ještě jsou potom i varianty, kdy máte stěrač i tady nahoře vyloženě, což na tom modelu opět bohužel nemáme a myslím si, že to už jako za chybu lze brát, protože tady je vidět jasně model 46 číslo a ten stěrač tady prostě není. Jo, tady ho taky můžete hezky vidět, že tady je ještě jeden tenhle ten jako přídavný, takže to je určitě jako chyba, která kterou je potřeba tomu vyčíst. No a potom jsem ještě chtěl ukázat tady, vlastně na téhle fotce zase vzadu, tak tady už můžete vidět, ale zase, že ty stěrače jsou udělané takže tady ten horní není, jo, a zároveň tady tyhle ty dva jsou udělané takže už jsou jakoby podle té moderní doby, že jsou vlastně takhle přesně oba dva jedou tak, jak to známe z dnešních aut. Což mi přijde zajímavé a říkám si, jako čím je to způsobeno, jestli náhodou třeba tohleto není spíš nějaké zase auto udělané podle starého vzoru, ale převedené do dnešní doby, udělané moderně, než že by to bylo vyloženě ten historický vůz, protože na těch ostatních fotkách, že jo, tady to se bavíme o historických vozech, jo, a stejně tak můžete si třeba všimnout, že tady na té fotce reálné toho starého auta z té staré doby to čelní sklo je rozdělené na půl zatímco když se podíváte tady, že jo, na téhle té nové fotce barevné, tak tady už to sklo na půl rozdělené nemáte jo, a máte tím pádem teda i jinak ty stěrače a možná potom potenciálně i jinak tady tyhle ty dvě přídavné světla, jo? což to už ale nevím s jistotou, to je prostě specifikum jenom tahle fotky, takže jako těžko říct, jestli to tomu lze vyčítat nebo ne, no. Tak jestli máte někdo doma třeba nějakou encyklopedii Porsche, tak klidně ještě se pochlubte svými znalostmi a nebo tady postněte třeba nějakou fotku ještě další, která by mohla pomoct aby jsme to věděli s jistotou, ale jako asi bych za sebe se držel spíše těch vyloženě historických fotek, protože se zdá, že toho se drželi i autoři při tvorbě tohohle modelu a přijde mi to takové jako reálnější, abych tak řekl, než tady tyhle ty moderní rendry nebo moderní fotky tady z nějakého muzea nebo autosalonu nebo odkud to je. Ještě jsem chtěl říct, tady vzadu potom, když se přesuneme, tak tady taky jako je poměrně dost, na co se, dost věcí, na které se můžeme zaměřit a podívat. A jsou tady různé takové drobné detaily. Jo. Třeba tady skrz tu 46 můžete vidět, to je, no, Vlastně úplně nevím moc, co to je. <laughs> Já bych řekl, že to může souviset s tím, že by to mohlo být vlastně jakoby držadlo, díky kterému otevřete potom ten zadní kufr nebo tu kapotu zadní, protože za co jiného byste to chytali. Že jo? Tady máte prostě vidět nějaké klouby, které to drží, a docela by mi dávalo smysl, že tady za to to chytnete a zvednete to nahoru ale to se jenom jako domýšlím, to nevím úplně s jistotou. No a potom tady můžete vidět zase jednu takovou zvláštnost, že tady máte žluté světlo, zatímco tady červené. A to je takové podivné trošku. To bych čekal, že budou třeba žluté obě dvě, pokud by to měly být blinkry vyloženě. A takže to dejte taky vědět v komentářích, jestli to máte stejně. No a to, že tady ta 46 je tak jako netradičně vlastně udělaná na boku, je docela zajímavé a vlastně se mi to asi i poměrně líbí. Dole tady můžete vidět ještě výfuk stříbrný a na podvozku je vidět, že tam taky ještě byla udělaná nějaká práce navíc, protože tady ještě to trošku vyčnívá jakoby tady nějaké trubky, vlastně, které vedou postupně k tomu podvozku. Takže Jo, jako Je to zajímavý model. Nakonec bych řekl, že není tak úplně špatný, jak mi to přišlo ze začátku, ale nějaké chyby tady jsou, takže to zase jako musíme do toho hodnocení zahrnout. Ale určitě ten model jako má více kvalit, než jsem si myslel původně. Takže v tomto směru bych to viděl. Takže co se týče předlohy tohohle modelu, tak. Tohle bude velmi asi jako takové specifické pro, pro mě a pro mé vlastní potřeby, protože já obecně auta z tehleté doby zase tak moc jako nemusím, ne, nejsem takový jako fanda veteránů vyloženě, já mám rád spíš ty modernější vozy. Takže v tomhle směru za mě je to, jak jsem říkal na začátku, model, na který jsem se těšil ze všech nejmíň. Takže bych tady dal třeba 3 z 10. Jo, ale je mi jasné, že v tomhle budu velmi ojedinělý případ a určitě naprostá většina z vás to bude vidět mnohem pozitivněji. Co se týče zpracování tohohle modelu, tak tady bych to viděl na takovou osmičku, protože jsou tam věci, které se mi líbí velmi a jsou tam věci, u kterých jsem takový jako na rozpacích. A co se týče celkového dojmu z tohohle modelu, tak určitě to nebude patřit mezi můj nejoblíbenější model vůbec, ale zároveň si myslím, že se to, ty dojmy poměrně dost zvedly po tom rozbalení a pořádném jako prohlídnutí, takže tady bych to viděl na takových solidních 6 z 10. Jo, pořád to za mě není úplně vyloženě hitparáda, ale e, nějaké kvality to auto má, e, takže mu je nechci upírat. A e, my se tím pádem můžeme přesunout e, k číslu 14, a v něm máme model. E, 962C z roku 1986, ale rovnou se ještě pojďme podívat na to, co nás čeká příště, protože zatímco číslo 15 mě nechává relativně v klidu, tak číslo 16 mi přijde velice, velice zajímavé a na to jsem teda fakt hodně zvědavý, jak se to vydaří. To si myslím, že nás může zase čekat jako... Velké pošušňáníčko, prostě, protože tohle to vypadá jako velice zajímavý model. Takže jsem na to velmi zvědavý. A co se týče časopisu a obecně tohohle aktuálního modelu, tak na ten já jsem byl poměrně zvědavý. Říkal jsem si, že by to mohlo být i díky těm Rotman Slivery poměrně zajímavé auto, které bude mít co do sebe. Jenomže, asi to pojďme vykopnout rovnou ze startu. Zase jednou platí, že tabákové reklamy jsou problém a proto vy vidíte sami tady na té úvodní fotce, že tady máme Rotman z Porsche a nad tím je ještě tady Rotman Racing, tady dole je znak Porsche, tady pod tím je Dunlop. Jo? A když se podíváte na to auto, tak tady máme Racing Racing, Racing Porsche, znak Porsche a Dunlop. Což je úplně všechno špatně prostě. To je, to je hrůza. Jo, a stejně tak tady, jo, se podívejte z boku, tady máme zase Racing Porsche, zároveň mi přijde, že je to ještě trošku křivě nalepené, tady vzadu opět Racing Porsche, místo toho, aby jsme tam měli ten Rotmans. Jako je to nějaký kompromis z jejich strany, ke kterému chtěli přistoupit, ale Zrovna tohle to, jakože by byla ta nejlepší e, varianta, jak se na to mrknout, no. Tohle to jim lze odpustit jedině v případě, že na ten model koukáte z velké dár, dálky a tím pádem vám nedojde, že všechny ten e, nápisy Racing, nebo téměř všechny, jsou vlastně úplně blbě. Ale jinak, ach jo, prostě tohle to, Tohle jsou rozhodnutí, která z vás, fanouška, téhle kolekce a obecně sbírání těchto modelů moc neudělají, protože když už, tak přece tam jako chci, aby to vypadalo tak, jak to vypadalo v té realitě. To je prostě velká mizérie. No nic, pojďme se podívat, co píšou v časopise. Perexu máme rovnou zase hrubku, respektive překlep, respektive opět nepřečtení si po sobě toho textu, kdy se tady doslova píše Nástupce modelu 956 debitoval na evropské scéně v roce 85, aby se rok poté se opět ukázal jako trumfové ESO a vyhrál Lemán. Mají tam prostě dvakrát se a nečtou si to po sobě, no už zase. A obecně příběh tohohle auta spočívá v tom, že v roce 1984 zavedla asociace IMSA, která pořádala gt -čkové šampionáty ve Spojených státech, nový předpis, který upravoval to, že řidičovi nohy nesmí být před osou přední nápravy, aby se zvýšila bezpečnost a aby byly chráněné v případě, že by se ten řidič nebo naboural, nebo že by zkrátka došlo k nějaké nehodě. No a to vedlo k tomu, že ve Stuttgartu už tehda přemýšleli nad tím, že nahradí tehdy aktuální typ 935, který se nasazoval jako GTP schopnějším autem 956, které v té době dominovalo na mistrovství světa FIA Endurance ve vytrvalostních závodech a jako výsledek byla určitá úprava toho té 956, které se změnila příč a dostala typové označení 962 a následně ještě tam přibylo písmenko C za ten název v roce 85 a to bylo z toho důvodu, že to bylo auto, které už bylo připravené pro skupinu C a předvedlo se jak v Evropě, tak ve Spojených státech a v roce 86 získalo možnost zúčastnit se i Lemán. Obecně to bylo období, kdy vlastně do té doby bylo nebo to Porsche fungovalo tak, že ta 962 vlastně už po vstupu do toho šampionátu v roce 84 hned ze začátku sbírala vítězství a umístění, jak tady píšou, zase prostě to je takové jako psané nečeštinou. Jo? Ale na výsluní se dostalo to auto až v následující sezóně, kdy ten typ 962C svým rivalům tento roční přechod nedopřál, takže hnedka při debitu do světa závodění na vytrvalostním mistrovství světa FIA VEC v roce 85 se okamžitě strhl souboj mezi dvěma továrními týmy, Mezi týmem Porsche Rotmans s Jochenem Másem a nám dobře známým Jackiem Xem, kdy oni vyhráli dva z prvních tří závodů, konkrétně 1000 km v Mugelu a v Silverstonu, a zároveň ještě zvítězili těsně i v ne, pardon, a zároveň mezi těmihle dvěma závody došlo k vítězství posádky ve složení Manfred Winkelhock a Mark Surer, kteří oba dva závodili zase naopak za tým Porsche Kremer a zvítězili teda v Monze, kdy se nedávali body týmům, ale pouze jezdcům. Sezóna pokračovala ve stejném duchu a nakonec teda vítězným týmem byl ten tým Rotmans, zatímco titul jezdců získali další dva piloti, což byl Hans Joachim Stuck a Derek Bell, kteří vyhráli druhou polovinu sezóny a triumfovali na okruzích v Hockenheimu, v Mosportu v Kanadě a v Brands Hatch Krátce předtím, než začali sbírat tyhle ty vítězství, ale obsadili i třetí místo v závodě 24 hodinovky Le Mans, kterému dominovaly ty v uvozovkách starší Porsche 956 a 956B a od soukromých týmů Joest a Lloyd a vzhledem k velké dominanci vozu i týmu, který zakončil VEC ze 107 body, což byl téměř dvojnásobek bodů, které měl tým Lanči a Martiny na druhém místě, Martiny, tak to byl vlastně jediný kasté sezóny, že se nepodařilo uspět v Lemán. Proto pro tu následující sezónu bylo hlavním cílem právě triumfovat na tomhle tom okruhu a už od prvních etap to vypadalo, že závod proběhne podle stejného scénáře jako v roce 85. Ten šampionát se mezi tím přejmenoval, nový název zněl mistrovství světa sportovních prototypů a začalo se na okruhu v Monze, kde kde dvojice Štyk a Bel jakožto výsledek tvrdého souboje s lančí LC2 martiny v obsazení Andrea Cesaris a Alessandro Nanini no se prostě zápasil. to je fakt jako tak blbě napsané ten text, že ty věty nedávají vůbec smysl teď jako jak na to koukám, tak prostě zase jednou si říkám, jako kdo to pro boha píše a proč prostě využívají na tohleto evidentně asi Google překladáč nebo nevím a proč tady zase jednou neexistuje nějaký český editor, který by se na ten text podíval ještě jednou a fakt si to jako upřímně pořádně do detailu přečetl a zamyslel se nad tím, jestli ty věty dávají smysl a jestli je to čtivé, jestli je tam nějaký jako příběh za tím, který se vyne tím časopisem a který dochází k nějaké pointě, protože tohle je zase případ časopisu, kdy je, prostě musíte s tím trošku zápasit. V každém případě tady můžete vidět, že třeba právě konkrétně 14. června eh, ta posádka tak, Abel a Holbert si úspěch na Le zopakovali a akorát měli jinak číslo už místo jedničky, tam byla teda sedmnáctka a zároveň tady máme ještě pár detailů k tomu, tady můžete vidět, jak pánové vypadali a obecně to všechno byli v podstatě veteráni, protože už v té době, kdy tam zvítězili, tak to byli lidé, kdy, kteří už s tím okruhem měli spoustu zkušeností. Konkrétně pan Štyk měl za sebou přibližně 20 účastí. Zase si říkám, proč tady přibližně, nebo respektive zhruba tady píšou, když tohleto by se asi dalo dohledat, aby jsme věděli, kolik jich bylo přesně. Přičemž z nich bylo 8 z Porsche, a potom tam byl vlastně Angličan Derek Bell, který se údajně zúčastnil 26krát a dosáhl celkem pěti osobních triumfů, vždycky v tandemu právě s Jackiem Xem a následně teda američan Al Holbert se mohl pochlubit třemi triumfy ze svých celkem sedmi účastí. Takže nebyly to žádní troubové, byli to lidé, kteří fakt jako věděli, co dělají a zazávodili si tam fakt jakože pořádně. Tady bych ještě chtěl upozornit na tuhle tu parádní fotku, kde přesně jak oni tady píšou, jo, rodinné foto vozů Porsche 956 lomeno 962, první dva zleva jsou 956 z let 82 a 83, další dva jsou 962 a všechny až na předposlední model jsou v konfiguraci takzvaný Longtail. Zároveň mluvili jsme tady o týmu Kremer, takže tady můžete dole vidět, jak, vypadal, jak vypadalo livery právě od týmu Kremer. Za mě je to takové jako nic moc, takové trošku nudné, prostě jako černé standardní písmo na bílém podkladu. Chybí mi tam nějaký nápad, nějaká originalita. Takže Rotman se za mě teda určitě jako boduje, protože to je, to je auto, které vypadá krásně. Eh, ovšem tady tohleto, to bych měl ještě mnohem raději v té sbírce, samozřejmě. Eh, tak. V každém případě ten závod v Lemán probíhal tak, že se tam automobilka rozhodla nasadit hnedka tři vozy 962C. A ke špičkové posádce, až tak Abel, se připojil právě američan Al Holbert. A závod se stal téměř výhradním monopolem Porsche v tom dobrém i protože 2. června ráno se 962. stalo účastníkem tragické nehody, při které přišel o život Rakušan Joe Gartner právě z týmu Kremer a tým potom ze závodu stáhl i druhou posádku. Na druhou stranu ve finální klasifikaci obsadili auta prvních sedm míst, přičemž šest vozů ze skupiny C mezi nimi 962, 956 a 936 následované Meteorem 961. Proč Meteorem? jako co, co to znamená, jako že bylo jako mega rychlé, nebo bylo jako nějak jako vyloženě historické, protože pocházelo prostě z dávné doby, nebo prostě jako pff, fakt jako nechápu <laughs> nad, nad tímhle časopisem prostě kolikrát mě jako vybuchne mozek asi. <laughs> to je prostě, to mi hlava nebere. Uh, No a aby jsme to nějak zakončili, tak právě ta posádka Bell, Štyk a Holbert si připsali vytoužené vítězství před dalším vozem 962 od týmu Brun, který se na konci sezóny stane mistrem a Derek Bell si ještě odnese titul jezdců. A teď jakože stane se mistrem ten tým Brun, anebo se teda stali mistrem ti tři? Ach jo. Bell, a Holbert si svůj úspěch na Le Mans zopakovali i v roce 87. Tahle ta sezóna je ale první sezónou sestupu týmu Porsche, kteří museli ustoupit tehdy dominantnějšímu Jaguaru, Peugeotu a Sauberu pomlčka Mercedesu. Nicméně Porsche 962 pokračovalo v těch soutěžích až do prvních let 90, kdy je skupina C definitivně zrušena. Jako, že prostě... Aah, jako, čtěte to po sobě, pro boha. Jako, já si to nevymýšlím. Já vím, že tady mluvím občas jako ten ale e, já se snažím prostě necitovat vyloženě slovo od slova, říkat to trošku jako vlastníma větama, ale O tom právě přesně ve chvíli, kdy se chci spolehat na základ toho textu, abych to dovedl do nějakého konce, tak prostě tady je fakt napsáno až do prvních let 90, kdy je skupinace definitivně zrušená. Já si to nevymýšlím prostě. Jo, takhle tak oni to tady píšou a je to děs běs, Jo, a fakt jako... Nemám nic proti Centauri, ale jako chci být fair a v tomhletom směru prostě ty časopisy nejsou dobré, už zase, jo, kolikrát už jsme se tady o tom bavili, tak zase jednou prostě tady je vidět, že ta finální kontrola tam neprobíhá a tím spíš se bojím toho, jak bude vypadat potom ta kolekce těch formulí v 143, která se má spustit a vlastně teďka tuším, že 21. srpna, by měla jít do trafik uh, s prvním číslem v podobě McLarenu a jelikož to má na starosti stejná firma, tak já jako se velmi bojím toho, že ty texty budou podobně zprasené jako tady tyhle ty uh, texty v těchto časopisech a ačkoliv bych z toho hrozně rád jako měl potom nějakou vlastní encyklopedii k tomu, jak uh, závody Porsche probíhaly a rád se k tomu do budoucna vracel, tak Mm, mm, mm. Teď to spíš vypadá na to, že bych jako e, měl ty časopisy spíš povyhazovat a mm, koupit si prostě nějakou jako regulární encyklopedii e, závodění e, automobilky Porsche, pokud nějaká taková existuje. Předpokládám, že asi jo, protože tohle je fakt hrůza. Já už asi už mě to tak jako naštvalo, že já už se tady tím ani nechci dál zdržovat, prostě dáme ten časopis pryč a pojďme si rozbalit ten model, protože ten má taky lecos co do sebe. Tady um, obecně tenhle ten kousek je typ auta, které mě se vizuálně líbí opravdu hodně. Myslím si, že to je jedno z jako nejhezčích Porsche, které tady v té kolekci dostaneme. A je to takový ten, jako, jak se říká anglicky, showstopper. Jo, protože tohle je typ auta, u kterého prostě když projdete kolem té vitríny, tak vám to nedá, a prostě máte tendenci se u něj zastavit a, a trošku se jim pokochat a podívat se na to, jak krásně to auto vypadá. A ty ladné křivky a ten design, který skoro tady připomíná i ty italské automobilky trošku. Tak za mě prostě velice dobře funguje. Jo, Ta aerodynamika tady asi taky nebude úplně marná. A to auto vypadá jako nádherně. Je prostě vyloženě takové agresivně působící, zároveň ale není přeplácané. Líbí se mi tady ty obrovské světlomety přední, které mi přijde, že jsou, doufejme, snad nalepené správně. Zároveň jsou dostatečně čiré na to, abyste tady viděli jednak reklamu Cibie a zároveň i ty samotné světla, což je super, to nebývá úplně vždycky standardem. Takže za to jsem rád. Stejně tak tady ten odtahový hák, předpokládám, že to bude, tak je tady hezky vidět. A když jdeme dál po tom autě a po těch liních, jo, tak tady můžete vidět tentokrát udělaný Takhle, tak vyloženě vlepený stěrač, jo. Což je sice praktické v podstatě, akorát nejsem úplně rozhodnutý o tom, jestli jsem toho fanda nebo ne, protože obecně jsem typ člověka, který má rád, když ty věci jsou nějakým způsobem unifikované. A jestliže třeba u toho předchozího modelu. Tam máme ty stěrače udělané takové jakože 3D, prostě jakožto separátní plastový dílek, který je tam přilepený, takhle. Tak mít to tady jako součást toho moldu a mít to vlastně jakoby na natvrdo takhle přidělané k tomu, tak na mě to působí trošku víc jako hračkojidně než v tom druhém případě. Takže to nejsem toho úplně tolik fanda. Zároveň se můžete podívat i dovnitř, protože v interiéru je vidět, že teda tentokrát tam není tolik detailů, ale mohlo by vás zaujmout, že volant je na pravé straně a zároveň tady je trošku možná zvláštní, že. Um, jsou tam pořád ještě dvě sedačky, ale teda jenom ta závodnická, ta napravo u na straně řidiče má na sobě závodní pásy, které jsou udělané v červeno, černo-žluté variantě, což vypadá v zásadě hezky. A jo, ten interiér jako není taková pecka jako u toho předchozího modelu, jo, jinak prostě tady se drželi černé barvy a vyloženě ta přístrojová deska tady v podstatě spíš není. Nedrbali se s tím a fakt jako tady si ulehčili práci jako fakt hodně, to není něco, co bych jako mohl pochválit, ale ten zbytek jako je v zásadě v pohodě trošku mi přijde zvláštní jak tady jsou udělané ty zrcátka protože ono to trochu vypadá jako zvláštně že jsou tak až jako hodně nahoru a hodně vzadu, ale jak na to koukám, kde reálně ten řidič až sedí, tak asi by na to měl jako vidět dobře. Asi to dává smysl, jenom je to takové nezvyklé, že to vypadá trošku jako nějaké tykadla spíš. <laughs> no a když se podíváme dál tady po tom autě, tak tady je takové, taková prohlubeň, to nevím úplně, jestli byl záměr. Jo, nevím, jak moc to můžete vidět tady, takhle. Dejte vědět, jestli to tam máte taky, jo. jestli tohle to je standard, anebo je to zase jenom tady nějaká chybka. Možná by to mohl být standard, protože tady z druhé strany to je taky tak udělané. To je zajímavé. No a potom, když jdeme dál po tom autě, jo, tak samozřejmě tady to livery jako takové vypadá krásně. Mi se velmi líbí prostě to Rotmans livery. Ta kombinace té bílé s tou modrou a zároveň tady s těmi červeno-zlatými pruhy, to je něco, co na mě funguje a přijde mi to velice zajímavé. A asi bych se nebál to označit jako moje možná druhé nejoblíbenější livery po Martini, protože už takových aut pár jsme tady viděli v minulosti a vždycky byly díky tomu jako velice pěkné. Jenom to samozřejmě celé zhazovala dolů. Potom ta skutečnost, že místo Rotmans tady máme Racing, jo, Ten, to je prostě hrůza. E, ale je tady jinak potom spousta dalších detailů. Jo? Třeba tohle to teda vůbec netuším, k čemu slouží, ale je to z obou stran a e, vypadá to zajímavě. E, líbí se mi tady, že tady máme i blinkry, že tady jsou detaily na těch pneumatikách, e, na vnitřcích těch kol. A e, jsou tady další sponzoři, prostě máme tady Shell, jo. A tady zase máme napsané Racing Racing, Uf, to je hrůza, e, no a obecně i, i to auto jakože z hora, když se na něho podíváte, že jo, tak když ignorujete to, že tady máte zase Racing Racing, tak to auto i z vypadá zajímavě a celkově jak je to tak placka, tak v tomhletom případě je to fakt jako velice hezky vypadající placka a celé jak to vede až tady do té zadní části která taky vypadá jako uchvatně, tak to se mi velice velice líbí a je to fakt jako až nad očekávání hezké a jen tak dál ty, takovéhle hezké modely by se mi tady líbily hodně Jenom prostě, kdyby tam ti sponzoři fungovali tak, jak mají. Pojďme se poját na nějakou srovnávačku. Narazil jsem tady na pár nesrovnalostí, jo. Takže jedna z nich je tady tohleto očko, které v případě toho modelu mně se sice líbí, ale je trošku více vystrčené, než by nutně muselo být, což můžete hezky vidět třeba tady protože tady vidíte, že ho spíš tak jako decentně tam schováte a zaděláte ho dovnitř zatímco v případě toho modelu ono až příliš jako kouká ven a je to takové podivné další věc, na kterou jsem narazil, tak je tady tenhle ten detail, jo, jestli to vidíte trošku, protože to je něco co by mělo ještě koukat jakoby ven takhle z té karoserie ale nevím přesně co to je, jestli to je jakože nějaký další blinker nebo to je podle mě nesmysl, jo? ale něco by tam být mělo a když se podíváte na ten model, tak tady už žádný jako 3D prvek nemáme a je to vyloženě celé takhle hladké. Tady to je lehce naznačené jako takovou šedivou prostě skvrnou. Ale to mi přijde nedostatečné, protože třeba podobně drobounký prvek máme tady nahoře na střeše, kdy zase, když se tady podíváte na tu fotku a zaměříte se na to, jo, tak to tady hezky vidíte a na tom modelu to můžete cítit a fakt to tam je. To znamená, pro mě tím pádem nedává smysl, proč tady to nedali. jo. To je zase prostě ulehčení si práce a e, nedůslednost v rámci e, přípravy toho modelu. E, No a potom ještě jedna věc, co mě tady zarazila, tak je tady tenhle ten horní nápis Porsche na střeše, respektive na tom čelním skle, protože tady třeba na téhle fotce to jde hezky vidět, kdy si můžete všimnout, že ten nápis Porsche je vyloženě takhle nahoře a že tady je poměrně velká část, jako by ta modrá, na které ve nic není, která zároveň slouží možná i trošku jako nějaký, nějaké stínítko <laughs> proti slunci. A zatímco tady, když se podíváte na ten model, tak oni to udělali takhle jako vyloženě rovně do půlky toho, Což sice esteticky vypadá lépe, nicméně zase jednou to s realitou nemá mnoho společného a je to tím párem špatně. A ještě jedna věc, co mě tady dráždí, tak je samozřejmě ten racing racing, že jo, jak tady máme častokrát, ale v tomto případě chci konkrétně zmínit ještě jedno rozhodnutí, kterému moc nerozumím na tady tom racing a to je skutečnost, že když se podíváte, jak vypadá ten Rotmans, jo, který oni tady chtějí imitovat, tak Rotmans je napsané vlastně takhle tak klasicky, jo, s velkým R a všema ostatníma písmenkama, které jsou malé a platí to tady na bok, že jo, platí to tady napředu, vzadu prostě a tak. A když se podíváte potom na ten model, tak z nějakého důvodu oni se rozhodli, že udělají tady ten racing eh, vyloženě kapitálkama, eh, takže ten efekt se vlastně zase v tom jako trošku ztrácí a nevypadá to úplně hezky a zároveň mi jako trošku přijde a teda jako pojďme se o tom bavit, ale já mám pocit, že tady třeba ten racing je udělaný křivě, že on tak vlastně jako kdyby stéká dolů trošku, místo toho, aby to bylo rovnoměrné, rovné a aby to bylo stejně jako tady to spodní Porsche. Jo, a nevím, jestli je to jenom optický klam, nebo jestli, jestli vidím správně, ale přijde mi, že teda ten racing je prostě takhle jako trošku z kopce dolů. Když se podíváme z druhé strany, jo, tak tady už to tolik jako vidět nejde a je to zase prostě trošičku jinak e, zpracované. Jo, ale v každém případě prostě proč je to kapitálka má, když už teda se evidentně snažili to tam nějak jako spravit, nevím. Jo, a tady máme zase nějaké odrbance takhle tak na konci toho auta, jo, a tohle to už špína bohužel není, Tady už je to zase prostě špatný paint job, protože tady je vidět, jak ta barva z toho prosvítá, kde by neměla. No, takže. Jak to ohodnotit? <laughs> no, co se týče předlohy tohohle auta, tak já bych tady dal velice pěknou devítku. Myslím si, že to je fakt jako jedno z nejhezčích Porsche, které tady celkově v té kolekci uvidíme myslím si, že je to fakt jako, že velice, velice pěkné auto. Moc se mi líbí a myslím si, že jsem s ním určitě i jezdil v nějakých gridech nebo v nějakých jiných videohrách, protože určitě už jsem na něho někde narazil. A co se týče převedení do toho měřítka 143, 43, tak tady je tu spousta věcí, které bych pochválil, ale zároveň jako je tady i spousta věcí, které si myslím, že se vůbec, ale vůbec nepovedly. A nejvíc ze všeho mi vadí prostě ty nápisy Racing. To je fakt jakože do očí bíjící a je to velice rušivé a velice špatné rozhodnutí. Jo? A mohli už nám tady prostě dát rovnou k tomu tady nějaké prostě polepy. Zároveň pokud i vy byste se třeba rozhodli, že si nějaké polepy seženete a že si to auto opravíte, tak taky to nebude úplně jednoduché, že jo? Protože vy tím pádem jako potřebujete nejenom polep, který je ty samotné písmenka, ale zároveň i ty okraje toho musíte vlastně přelepit, tak aby to vypadalo realisticky a jako dělat třeba polepy tady vyloženě v tomhletom logu, jo, abyste se tady toho nápisu Racing zbavili, nebo tady v tom logu, no, to je něco, do čeho bych se teda nechtěl pouštět, jo, a ani nebudu, takže prostě v mém případě to auto bude vypadat tak, jak vypadá, což znamená, že je to sice pěkné auto, ale je bohužel teda hodně zprasené tím zpracováním a těma rozhodnutíma, ke kterým tady došlo, takže za to převedení, no, bych dal tak jako 5 z 10 a celkový dojem z tohohle auta, mně se přesto všechno pořád líbí, no, to je, to je jako těžké, protože ona je prostě tak hezké, že i přes všechny ty chyby, které jsem tady zmiňoval, tak pořád je to jako pěkné auto, takže bych dal 7,5 z 10, ale jako berte v potaz, že si tam nechávám nějakou rezervu a myslím si, že tohle to mohlo být model, který by utočil i třeba na tu devítku, možná dokonce desítku, kdyby se poved a kdyby ho fakt jako udělali tak, jak měl vypadat, ale to se bohužel nestalo, takže je to poměrně mrzuté zklamání. A... Tak to prostě tady je, no, u té Centaurie občas. Takže dejte vědět v komentářích, jak na vás modely působí, jestli tam máte stejné nebo odlišné chyby, jako mám já, a jak velkou radost z těchto dvou modelů a obecně z té kolekce dosud máte, a jestli v ní hodláte pokračovat a taky pokud jste tak ještě neučinili, tak určitě dejte i like, odběr a zvoneček, aby vám neutekly ani další videa. Stejně tak se koukněte i do historie, ať už na další recenze modelů z téhleté kolekce, které vám dokreslí ještě trošku více ten obrázek toho, jak si tahle ta kolekce stojí i v porovnání s jinýma. A já se na vás jako vždycky budu těšit u dalšího videa.